je natáčím video, jsem tady s Robinem. Nazdár. Takže si jde na to. Jdeme na to. Tak já dám play. Počka, ona je jiná mapa. Jo. Já musím nastavit. Ne, ona je stejná, aha. To nejde. Pardon lidi, to jsme se tam trochu zmýlili. My jsme hráli to proti sobě. No tak trochu jsem vyhrál. A já jsem mu chtěl to naučit. Hrát lidi, kámo. Asi jsme hráli 2 hodiny. To má nějak hodně dlouho, že jo? Tady. Jak hodinu. Co to děláš? Jak máš tou pistolí prostě. Já vůbec kamo. Kamo, teď. Já se to zatancoval. Kamo, jdeme na most. Na most. Most. Kamo, já vtancoval nebi. Kde seš? Já jsem u mostu. Zatím. Já taky. Kámo. Oh my god. Lidi, tak jdeme hezky na bedničky. Jo, super. Mám štít. Čus. Hej, to je dobrý, že můžu skákat. Tam je nikdo, ale tam je nikdo. Tady je taky. Kamo, já ti pomůžu. Kamo, já nemůžu skákat ještě. Kamo, snad to zvládneš, kámo. Jo, zabil jsem nikoho. Ne, daj ho pomoc. Zabiju ho. Pomoc. Vylečím ti. Pomoc healing. Pomoc, kámo. Já byl malý Kámo. mrtvej. Tanec lidi, dejte zatím like A odběr. odběr. Kamo, já ti dám healing. Děláme další. Počkat, já mám 2 healinky. Já mám dost životů, ale. Kamo, já mám 2. A já mám zase plno. Skoro plno. Nebo počkej, já si dám. Hej, chceš legendu? Tu. Já ne. Kamo, ale já za to umím líp. Já tak radši si to nech, kámo. Kamo, já mám 250 bloků. Jdeme pod Kamo, já jsem zapomněl, tak to zbere to damage. Kamo, pozor, bomba. Tady ta. Mám healing. Já mám 3 healinky. Hele, skoč do vody. Skoč do... Ty kamo, rychle. Kde jsi? Skáču do vody. Kamo, nemůžeš vědět přece ti, kamo. Kamo, nahoře je týpek, kamo, musíme to jemu zničit, kamo. Tady je. Kamo, spadne, padá. Kamo, je mrtvej, kamo, nezhrajem. Kamo! Já jsem mrtvý. Kamo, jsme druhý aspoň. A je lidi. Kamo, jsme druhý, kamo! My jsme druhý. Tak si věděla, je to mikrofon, tak asi mi slyšíte divně. No to je jedno. Moc do toho nebudu mluvit, já. Kamo! Jo, bude ta slava menší. Juhu! Kamo, já se jdu zatancovat. Ty robota, co to udělá? Kamo! Počkej, nech to takhle. Jo, už jsem tam. Jo, teďka. Druhý. Počkej, já se kouknu, co mám tady. Jsme druhý aspoň. Koukej, já tady něco mám. Kamo, dobrý negabov! Jo, nice. Kamo, vem si ho! No, Kamo! Kamo, zkus ho vzít, kamo! Jestli tady je Ty vole! co já. Nice. Kamo, vem si ho. Equip. Počkej, já si jenom vylepším. Kamo, si rychle vylepším zbraně. Kamo, ale dělej, kamo. Kamo, mě zajímá, co má za schopnosti, kámo. Ty taky. Já jsem si jenom vylepšil. Já se ho zapomněla vzít. To je hezky zapomněl. Taková. Kamo! Kamo! Mě zajímá, jaký má schopnost, Mě kámo. taky. Ty už máš 3 problémy, že? Jo, třeba. Já taky, kámo. Kamo, 3 panduláky. Juhu! Já mám ohnivci, kámo. Kámo! Ale to je dobrý. Počkej, ale já nevím, co dělá. Já jsem to věděl, že jo. No nic. Že škoda, že já nevím, co dělá. Kámo! Uvidíme, co se stane. Jestli bude první, druhý, třetí nebo úplně poslední. Kámo, Kámo, tady se hezky někdo tancuje. Kámo, to ještě načítat. Kámo, co to má? Kámo, že vybuchneš jako. Že jako vybuchneš, kam to je dobrý. Nic, pojď. Na most. Kámo, to je dobrý, ty můžeš vybuchnout. Kámo, zahraj za něj. Kámo! Jestli máte rád Ronaldo, dejte like. Jestli máte rád Messi, tak dejte odběr.
tohle bude. Asi 30 den. Tam já nemám bloky, já umřu. 7. Kámo, já jsem mrtvej. Dobrý, tak to je dobrý. Kámo, dělej. Já jsem musím si brát healing, kámo. Tam oni mi zabijou. Kámo, tam ty jsi mi nezachránil. Tam neměl si útočit, tam měl si jít radši pro mě, jak jo. Kámo, moc neutrácí ty bloky. Jestli jdu jenom pro tam tu bednu. Jo. No, tak. Ne! Je nikdo. Ne, ty jsi skočil z výšky. Kámo, velký z Že? výšky si spadnu. Jak to jde? Jo. Zabít z velký výšky. Kámo? Ne. Nevím. Ne, kámo, já nevím. Já vůbec nevím. Kámo, já nevím prostě. Mně se vybil mikrofon. Tak budeme mluvit. Kámo, já jsem si s tím takhle hrál prostě, dneska. Že jakoby jako natáčím video. Tam je tady čeština. Lidi, jde si něco otevřít. Tam tady není čeština. Co jdeš otevřít? Něco mám. Wow! Komu? Nice. Nice, hete. Komu? Počkej. A jsou. Lidi, jste rádi, že... Máš pustý obrazek. Kámo, to jsem nějak, jsem byl si na pasce. Prostě jak na pasce, jak jsem se minulo nedoval. No nic, jdeme otevřít něco dobrýho, lidi. Kam co tam spadne? Co tam spadne? Noc? Kámo, penízky sami. Jestli to všechno vemu. Počkej, ještě ne. Já si chci vzít ještě... Ty mám ještě nějaký Taďo! Já to jdu koupit můžu. Neutrácej nic. Protože můžu si z toho shopu koupit něco. Kámo, za 50. Kámo, tam můžeš, kámo, on tam může to být spadnout. Taďo! Nové brnění? Kolik to má to? Tam nevidí, jako to nevím. Jako A teď mě to nezajímá. Já mám strašně dobrý. Já se kouknu, jaký to je. Kamo, já nemám žádný na sobě štít. 50. A ten, jak se dostal, tak to má 10. A jak já mám? Ty máš jakoby, ty máš 50, tak si nech tu 50. Počkej. Já mám to vždycky nevím. Nebo co? Jestli vylepším tenhle můj starý. Teď mám tenhle novej. Mám 10. Kam to? Ty máš 60, já mám 50. Já mám 60, kámo. Dejte play, lidi. Já teda musím dát Ale vy lidi, jestli chcete tuhle hru, tak se jmenuje 1v1 na LOL. Takže je dostupná. Můžeme si i jako to tam přihlásit a můžeme si mu takhle přidat, ale je to jakoby to za penízky, jakoby právě, ale stačí jenom takhle to dát, takový kócen, prostě ten druhý kamera tam napíše. Jestli kód. chcete vidět A nějaký, tak je tady 46627. A ten si nechám ten kód. Ale musím si dát pozor, tak si mi nevybil vůbec ani jednou telefon. No A nesmím to dát pryč. Právě. a nic lidi. A můžete hrát se mnou, jestli chcete. Nebo se mnou. Můžete hrát i s námi tam. No, kde jste? Kde jsi čus? Ale museli jsme dát jinou mapu. Pro víc hráčů tam. Kamo, třeba měli 2 proti našim fanouškům. Kamo! Kamo, to jsme mohli dělat, že? Hej, já mám jednoho fanouška, co napsal do komentářů 100 lajků a 100 odběrů. Teď jdeme na hřiště, dělaj. Na fotbal? Nebo? Já na fotbal. Už tam jdu. Kamo letím na fotbalu. Už tam jdeš? Jo, letím. Jsme tady tu hru. Já jsem si vzala jenom healing, jo? No teď nic asi ne. Já mám taky healing. Lidi, ale já jsem si vzala jenom healing. Tak teď Kamo, já taky. Já jsem to vysebral jeden, kámo.
Sedu na těžení. Kámo, to je nějaký jeden týpek je... Kámo, jeden týpek má cheaty. Jeden týpek má cheaty prostě, ale Kámo, jeden týpek byl fakt nějaký divnej. Ale dobrý, kámo. Vezmu si legendu, jo? Mám 48 nábojů. Už mám hodně bloků. Odpředu. Zabím tady nějakého týpka. Zabil jsem ho. Jo. Tak lidi, Já jsem chtít, kámo. musíte fandit, jinak tohle nedáme za jedna. Jo, a dejte odběr a like. Prosím, jo? Kámo! Ne, pomoc, pardon, pomoc. Kámo, ne! Ne. To jsem... Teďka umřeš! Typku, ty umřeš! Musíme umřít. Lidi, jsme třetí. Kámo! Musíte víc fanoušků pozvat na tohle video, jinak tohle nevyhrajeme. Kámo, prosím, přidejte se k nám do týmu. Prosím, lidi. Dáme nějakou mapu. Jo, kámo, nech to. Kámo. Tady kámo, koukej, on nedělá jako tohle a tebe ještě tohle. Jo. Tak lidi. To jsme museli dát nějakou tu mapu. Nebo můžete, ne, to už si nevejde. To jsem musela dát zatím nějakou jinou mapu. Tak někdo se mnou chtěl hrát. Na nic, dáme play. Jo. To vás pak Ale tady. To je správno. Čekaj, já si to dám na stranu. Já to nemůžeš stihnout. Tak. Kámo. Lidi, právě asi musíme jít. Kámo, půjčit se. Tady, tu. Toho máš? Máš toho stejně. Jo, vidíte. Kam jdeme? Jdeme do nějakého prostě baráku, kde jsou ty... Domečky. Jo, jak tam jsou ty domečky, potřebujeme bloky, Ale kámo. čus tady, jo? Vidím tě tady. Čau, já vidím jenom šipku. Nejdem tady. Vidím i tebe na mapě. A já to vidím i na mapě. Vytěžit. Kámo, to je věc, na megabox. Kámo, já potřebuji healing. Kámo, vyleč mi. Já jsem nahoře. Kámo, ne. WTF? Kámo, jak to může? Kámo. Kámo, já jsem osmý, kámo. Kámo. Lidi, musíte pozvat víc fanoušků, jinak tohle nedáme. Hej, tak jste viděli tady video, tak to řekněte kamarádovi a pošlete jim ten kód, tak jste mohli prosím hrát se mnou. Nebo se mnou. No. Známe dvouna. No třeba jak budeme třeba my hrát my oba. No lidi, zatím tohle moc nejde. No je. Kámo, jak jsme to hráli prostě poprvé, tak jsme byli strašně dobrý. Já nechápu, jak můžeme být strašně dobrý, když potom teď jsme úplně... Jo! Kámo, my už hrajem. Hej, my hrajem. Kámo, já hrajem. To by taky hrají, ale to se jde. Jo, to by mi spadla legenda. Kámo, aj dělej. My už budeme hrát. Tak jo. Jo. Kámo, a my to vůbec nejsi se mnou. Lidi, tak asi jsme nějak divně se odpojili. On to hraje za tebe? Co? Ale Ne. zkusím tak. A má to se jistě, kámo. On to hraje asi za tebe. Tak ale já zkusím si to tam normálně. No, tak já hraju sám. Nějakým týpečkem. Jaký nástroj? Jakým týpečkem? Má to holčičí nebo ne? Ne, to je kluk, že jo? What the fuck? Lidi, asi Kámo, kámo, tak mi zachrání. Kámo, ten týpek mi nechce zachránit. Kámo, ten týpek je fakt blbý, on mi vůbec nezachránil. Kámo, já dám exit.
Ale... Lidi, zatím to vůbec nejde. Kámo! Kámo, a ten typek je fakt zlé, on mi nechtěl vůbec vyléčit, kámo. Počkáme na sebe, já teď teprve hraju. No, mi se líbí ten telefon. Doufám, že mě nezničíš, jinak ho budeš platit. No, jak to můžu zničit, kámo, takhle? Tak jde na toho. Jde. Ej. Ach jo. Kámo. Kámo, už umřeš, jo. Já budu něco dělat s mikrofonem. Kam to je nějaká? Ne, já jsem mrtvý. No ale je asi... Kde je exit? Asi stejně jdu, ale plus 4. A já plus 2. Asi za chvíli ukončíme. Ahoj, Aki. Asi ještě 16 minut už natáčíme. asi ještě dvě hry nebo jednu hru. Kolik? To tak najednou teďka volá tobě máma. Tak 2. Že musíš jít Tak domů. 2. Ale tak jednu nebo 2. No dej. Proč máš ty korunku? Tak jedno. Ne. Vy to ty jsi lepší než já, kámo. Co? Ty máš nějaký trošku zlatý. Ne, dobrý, máš to normální, tak já jsem nevím slepej. Ne, tak je normální. No nic lidi, zatím jsme nic nevyhráli. Tak máš pohádku. Aha. Ne, tak to je... Nic nevyhráli. Hele, já bych šel na nějaký jiný místo. Kamo, jaké téma to? Kamo, já si půjdu... Kamo! To ukazuje takovou šipku, já půjdu podle šipky. Čára. Tam čára. Já tam jdu, kámo. A už to neukazuje čáru, kámo. Ale jdu rovně. Ty už jsi dole. Kamo, jedu takhle pod nějakým bungrem. Jak jsme tam byli minule, kamo. Tak tu. Čau! Čus. Já jsem. Počkej, já tady takhle postavím. Mhm. Musíme si dávat pozor na tu zónu. Čau. Tam ten typkovi neútoč. Jo, zabil. No ty jsi mi pomohl, kámo. Hej, já ti dám zbraň. Jakou? Ne nějakou. Já mám tu legendu. Jsi zakončil, kámo. No dobrý. No jdeme do našeho kříše. Kámo? Já jdu pro jednu bednu. Bedna, kámo, ale rychle, už se zavírá zóna. Kámo! Zdrháme. Souhlasím. To můžu skákat. Jdu na most, kámo. Čau. Jedna bedna. Čau. Čus. Hej, dej si radši chvíli, kámo. Já mám 150. Já nic nemám. Ale lidi. Já mám, já ti dám. Ale já mám zase štít. Já si dám svůj štít, zatím mi to nedávej. OK, hej, jdem nahoru. Čus. Čau. Já jsem jenom chtěl jít sem, to je pro ty bedny. Ty jsou bedny nahoru. No, já budu tady bedny. Hej, mám 2 healingy. Já si mám zatím jeden. Radši. No tady nějaký týpek zapomněl vzít věci. No je třeba ten vzít, ne? Je tu. No, já si beru legendu. Kam ty máš malou životu? Ne, jsi mrtvý. Lidi, my jsme pořád Tam jsme druhý. No nic lidi.
už tě to štve, Tadeáš je taky. Dejte tam zvoneček, všechno. Dejte tady odběr, like a ten odběr ze zvonečkem. Zadejte to tam úplně všechno. Ale ne Jo. dislike. Ne, kámo, dislike ne, hoši. Zlatý megabox! Ne, ultrabox. Tak lidi, co Kam hodně penízků. Ne. Kam mi spadlo hodně penízků. Nová zbraň. Jako No. golden. Kamo! Jo, ber. No. Kamo! Ty dostanu! Kamo, jak budu 6, tak budu novou zbraň. Nebo to bude zase podbod. No, jako třeba u tam toho zbraně. Ale já jdu taky otevřít rychle. Kam kolo štěstí? Mám. Jsme spadná. Tak pojď. Epic Brawler? Pojď. Nebo ne? Jo! Nice, kámo. Já dostal 10, nebo už 2. Počkej, jaký je to Brawler? Tady tam. Brawler, to je Epic. To je Epic Brawler. To je poznat podle toho. Počkej. Tam máš koupit nový megabox, tady nějaký megabox se koupit. To mi spadne a... Kámo, novej! Jo, dostal 3 nový. Vlastně 2 nový. Kam tady to není moc dobrý. Ten si neber. Kámo, ale Nech já si tam nechápu. ten. Kámo, ale mě už dneska padly nový 2. Mám quest. Mám splněný. Kámo, Kamo, já budu mít kolcestí s tím s tím... Megaboxu. Ne, já budu mít kolcestí s těma zbraněma, kámo. Počkej, ukaž to. To chce vidět. Kámo, ne, To kámo. chce vidět. Počkej. Lidi, to chcete taky vidět, že jo? Kámo. Kámo, jaká zbraň mi spadne. To jsem viděla. Kámo, tam je kladivo. Kámo, to je dobrý. Kámo, já chci legendu, kámo. Legenda. Kámo. Jaký dárečkový něco. Něco dárečkový. Kámo, to je to. Kámo. Taďo. Kámo, ty to už za chvíli. Kámo, jestli mě tady padla legenda. Jestli mi padla legenda, tak kámo, musíte dát like všechno. A i když to říkáme asi 50. Ale od dislike vůbec ne. Kámo, odej pryč. Já jsem něco chtěl udělat. Co mi to spadlo? Co mi to spadlo? Klumpáč? Nebo jako ten klumpáč novej. Já tady to nemám. Kamačko, já jsem se neekvipnul. Já jsem vezl nějakého jiného brawlera. Tak jo. Teď ale my máme docela stejný oči, že jo? Jo, kam display. Kamo. Ne, kamo, já mám tady takový ten questík. Zboněnej. A já nevím, za co. Kamo, what the fuck? Ne, počkat. Ne, nehraj se mnou. Ach jo. Najednou lidi zase se něco divného pokazilo. Já teda nevím, ale jdu na hřiště. Tam na hřiště teď jdou nějaký docela hodně hráčů. Kamo, ale teď jsem malo brawlerů. Kamo, ještě... Kamo, můžu spadnout z toho růžového megaboxu. What? Ona už se... Tam prostě tak budu mít růžový megabox, ach jo, budu. Růžovej? Kámo, ten ohnivý může spadnout z toho růžového megaboxu, kámo. Když chceš tam ohněvej. Jo, můžeš vybuchnout, kámo, to je dobrý. Kámo. Ne. Lidi, můj teammate bude mrtvej. Kámo. Můj teammate je tady hezký. Ne, můj teammate chce Kámo, to teda... hezký healing. Lidi, musíte počkat.
To mě trošku to. Ne, baka. Kamo, ale mi se rozdílí, kamo, tak už budeme končit. Jinak se mi to rozdílí úplně to video. No, tak Tak lidi, pa. pa. Pro další video dejte like. A odběr se zvonečkem. Tak A pa. to si pište, že uděláte. A tak si přidat do našeho týmu, tak můžete. Tak pa.